Myslím si, že ten bod asi budeme brát, i když na první počas myslím, že jsme měli víc šancí my. Když mu tam měli zakončení, to byla pro nějaký střely, Paťo to jsem začně chytil. To se náš Paťo nás podržel v první půli. Dostali jsme se do vedení, myslím, že jsme tu druhou první počas měli pak už pod kontrolou, že jsme něčeho nepustili a druhý počas asi soupeř se začal víc pohybovat a myslím, možná jsme trošku víc zalezli a začal nás přihrávat, i když ne, úplně si vytvořil nějaký možný šance, že by si vytvořil jako nějaký tam měl. Paťo nás tam ke konci nás tam taky zachránil a oni pak bohužel naši chybu vyrovnali na 1-1 a říkám, asi ten bod bereme a pojedeme domů s tím bodem. Rozdělil bych to asi na dvě půlky, no. Bohužel první půli jsme hráli to, co jsme chtěli přesně. Možná i překvapivě nechtěli jsme tolik presovat, ale cítili jsme, že ta šance tam je, takže jsme hráli hodně nahoře. Myslím si, že první poločas se nám hodně povedl. Mohlo tam být i víc branek a druhá pole naopak. Řekneme si zase, hlavně ať to není jak Boleslavi a bohužel tomu nerozumím, co se nám stalo, ale dáme si gola sami, posadíme na koně a nakonec můžeme být rádi za bod, takže bod musíme brát. Tak viděl jsem podio, jak si to seknul na pravou na center. Já už jsem byl ve vápně vlastně trošku přeběhlej. Pody to tam dostal pravou. Dostal jsem se do soube, vrátil jsem to, myslím si, že na Pepu. Pepa to vracel ještě před bránu, Václav to nějak tečoval do tyče a už jsem pak trošku silou to tam dostal. Jak už jsem řekl jednou, asi bod po tom průběhu druhý půle musíme brát, ale je to hrozná škoda, že vůbec Olomouc zase posadíme sami na koně. A pak říkám, pak oni ještě nastřelili břemno tyč, Paťa něco ještě chytil, takže bod asi musíme brát. Je to škoda, že prostě těch bodů nebylo zvenku víc. Jako se týče toho podzimu, myslím si, že jsme měli, že máme navíc, jen prostě jsme nebyli důrazní v koncovce a ta koncovka nás prostě jako zlobí ten celý podzim a myslím si, že musíme zapracovat přes zimu a na ty koncovce, na tom zakončení prostě dávat góly, více tam tlačit a dávat víc gólů.